1. Pravá 5 plus za gumu, 3 dlouhá. 81, levá 6 minus za gumu. Není je 100. Levá 3 dlouhá, váže pravá 5 travy, 10, levá 6 minus za gumu. A pravá 4 travy, není 200. Levá 3, 6 minus, není 40. Pravá 5, 5 plus za gumu delší. 251, levá 6 za gumu, není 30. Pravá 7 minus, pravý štěrk, váže pravá 1 přes horizont 60. Levá 5 minus, guma 30. Pravá 2 přes horizont ještě štěrk, levá 6 plus přes horizont 20, pravá 8 minus, guma téčko. 50. Pravá 4 dlouhá. A 40 do cíle.